vrátíme se k Hradci Králové. Je to krásné. Zatím jednotu Česká Lípa. Prava 5. Jednota Přerov. Až do toho než začneš ty, nebo když začínáš ty? Kdy jsi začal tady? Nový bod, dobře? Sestry a bratři, dovolte jenom, abych posledních pár organizačních záležitostí jenom zopakuje do čela průvodu. Sestry a bratři, vážení přítomní, já jsem velice rád, že mohu z tohoto místa vám pogratulovat, poblahopřát k vašemu stému výročí od založení. A myslím, že i to, že se nás zde sešlo tolik, je skutečně důkazem toho, že ten odkaz československých legií má i dnes po 100 letech stále svůj význam, že oslovuje další a další generace a že vlastně jeho role pro naši republiku i českou státnost je naprosto, naprosto nezastupitelná. Ten dnešek je vlastně takovou oslavou kvintesence vlastenectví a svobody. Abych vás jménem Československé obce legionářské přivítal zde na čestném dvoře Národního památníku na Vítkově, kde tímto slavnostním nástupem zakončujeme manifestační průvod Československé obce legionářské v tento slavný den, kdy si připomínáme sté výročí vzniku naší organizace. Je mou milou povinností přivítat vzácné hosty. Paní poslankyni Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, paní Janu Černochovou. Poslance Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, pana Pavla Růžičku. Zástupce náčelníka generálního štábu, generálporučíka Miroslava Hlaváče. Dámy a pánové,
sestry a bratři, na úvod slavnostního nástupu uctíme památku všech padlých, a to společným věncem, který položí naši vzácní hosté společně s představiteli Československé obce legionářské. Prosím, aby vystoupil společný věnec na místo. Dámy, pánové, sestry a bratři, nyní bude následovat minuta ticha za zemřelé a padlé sestry a bratry z Československé obce legionářské. Pozor! Poctě, zbraň! Děkuji a prosím vzácné hosty, aby se navrátili na tribunu.
Dovolte mi, abych o úvodní vystoupení požádal paní poslankyni Janu Černochovou. Vážený pane předsedo, vážený pane generále, vážené veteránky, vážení veteráni, bratři a sestry, dámy a pánové. Je mi nesmírnou ctí vás dnes pozdravit při příležitosti 6. manifestačního sjezdu Československé obce legionářské v roce 100. výročí založení této organizace. Velice mě těší, že se to podařilo i přes složitost současné doby a pandemická omezení. A tento sjezd tedy uspořádat a připomenout si tak významné výročí, kterým 100 let od vzniku Československé obce legionářské nepochybně je. I dnes, jako na jiných akcích, cítím hrdost, ale také obdiv a pokoru. Legionářské hnutí, na kterém byla vaše organizace vybudována, bylo hybatelem vzniku samostatného československého státu. Bylo jeho základním pilířem, který byl tvořen desítkami tisíc odvážných bojovníků, kteří se daleko od svého domova přihlásili ke své vlasti a byli ochotni nasadit pro myšlenku samostatnosti svůj život, aniž by jejich vítězství bylo jakkoliv jasné. Tento příběh není jen nějakým mýtem či legendou. Jde o reálné hrdiny, mnohdy obyčejné muže, kteří ale měli silnou víru ve svůj cíl a především bezmeznou lásku ke své vlasti a ke svému národu. Legionářská tradice je stále živá a je naší povinností jí připomínat nastupujícím generacím, které je třeba vychovávat ve stejné lásce k vlasti a odpovědnosti za její budoucnost, za svobodu a za demokracii. Jsem proto nesmírně šťastná, že Československá obec legionářská nese prapor této tradice a přispívá upevňování národní hrdosti a ušlechtilých ideálů Masarykovské první republiky. Za to vám velmi děkuji. Ačkoliv mezi námi již není nikdo z hrdinů první světové války, o kterých jsem zde mluvila, združuje Československá obec legionářská dnes jejich nástupce mladších válečných konfliktů. Ve vašich řadách jsou veteráni, bojovníci z druhé světové války, kteří se o naši zemi zasloužili nejméně významným způsobem a mnohdy byli za své zásluhy potrestáni nastupujícím komunistickým režimem. Ta mimo jiné komunistická totalita usilovala o to, aby legionářská tradice upadla v zapomnění zcela a aby byla z mysli lidí vymazána i legionářská obec jako taková. Naštěstí se tak nestalo. Velký dík patří těm, kteří se o její obnovu zasloužili po sametové revoluci. Zmíním alespoň jméno prvního porevolučního předsedy Československé obce legionářské, pana generála Tomáše Sedláčka. Díky jejich úsilí pak Československá obec legionářská dnes může sdružovat i veterány armády České republiky ze zahraničních misí, kteří za naši zemi nasazovali své životy v uplynulých 30 letech. Zrovna včera jsme na tomto místě stáli a loučili se s naší skoro 20-letou misí v Afghánistánu. Na místě, kde dnes stojíte vy, stáli vojáci, kteří za těch 19 let své služby vlasti odvedli obrovský kus práce a máme být na ně náležitě hrdi. Chtěla bych zde zdůraznit, že oslava 100 let Československé obce legionářské není pouze oslavou hrdinských činů legionářů,
ale že je i svátkem právě všech druhoválečných a novodobých veteránů, kteří jsou jejich následovníky. A velmi ráda bych využila této příležitosti a vyjádřila svou nejhlubší úctu všem těmto vojákům, kteří dosáhli své přísaze i vojenské cti a bojovali za náš národ, za naši svobodu, bezpečí i budoucnost. Ať to bylo v Československu, kdekoliv v Evropě, či tisíce kilometrů od hranic vlasti. Vážím si a vždycky si budu vážit každého, kdo převezme svůj díl odpovědnosti za obranu národa, za cenu vlastního nepohodlí i rizika nejvyššího. Právě takoví lidé jsou pravými velikány a vím, že v československé obci legionářské je jich celá řada. Ráda bych legionářské obci popřála do dalších let, ať zkvétá. Ráda bych vám popřála hojnou přízeň a zájem ze strany veřejnosti. Chtěla bych popřát, aby se vám, ale i nám všem, dařilo vštěpovat právě mladým lidem pravé vlastenectví, úctu k těm, kteří bojovali za náš národ, i odhodlání postavit se za svou zemi do první linie. Dnešní doba ve své zrychlenosti, určité povrchnosti a zkratkovitosti tomu příliš nepřeje, bohužel. Přesto věřím, že úsilí o obrácení pozornosti ke skutečným hodnotám má velký smysl. Přeji vám tedy mnoho úspěchů a závěrem si dovolím pozdravit vás legionářským nazdar. Děkuji, paní poslankyně. Dovolte mi, abych požádal o slovo pana poslance Pavla Růžičku. Vážení bratři a sestry, vážení válečí veteráni, vážení vojáci, vážení milí hosté. Dnes si připomínáme 100 let od vzniku Československé obce legionářské. Legionáři, kteří se vrátili z Itálie, Francie a Ruska, byli nejmasovější veteránskou organizací meziválečného Československa, která stála za masarykovskými ideály demokracie a humanity. Chtěl bych poděkovat všem, kteří se podílejí na zdárném úchodu celé organizace a pomáhají obnovovat povědomí o československých legiích a jejich zásluhách na vzniku samostatného československého státu mnoha projekty. K nímž patří i ambiciózní počin vytvoření věrné repliky legionářského vlaku. Do dalších let vám přeju jenom to nejlepší a velice si vaši práce vážím. Děkuji. Sestry a bratři, dovolte mi, abych jako dalšího uvedl zástupce náčelníka generálního štábu, pana generálporučíka Miroslava Hlaváče. Vážená paní poslankyně, pane poslanče, vážený pane předsedo, vážení členové Československé obce legionářské, veteráni, dámy a pánové. Je mi ctí se zúčastnit vašeho slavnostního nástupu a rád bych vás všechny pozdravil jménem velení armády České republiky. Stojíme na panamátném vrchu Vítkov. Před 3 lety jsme oslavili 100. výročí vzniku Československa. Nebýt československých legionářů a naší zahraniční armády, možná bychom tady vůbec nebyli. Těší mě, že se setkáváme právě tady. Národní památník Vítkov byl vybudován k poctě všech legionářů. Pro naši současnou armádu je to nejvýznamnější pietní místo. Dnes si připomínáme 100. výročí od prvního veřejného vystoupení členů Československé obce legionářské v roce 1921.
za první republiky to byla největší a nejvýznamnější organizace vojáků, kteří bojovali za samostatný stát. Byli to naši předchůdci, kteří položili základ samostatné republice. Stáli po boku prezidenta Masaryka a později prezidenta Beneše během druhé světové války. Zahraniční vojáci z první světové války byli jádrem velení ozbrojených sil a také mimořádní vlastenci. První pluky československé armády převzaly jejich názvy a symboly a armáda České republiky teď stojí na tradici legií. Československá obec legionářská zastávala za první republiky významnou pozici ve státě a zasloužila se o připomínání legionářských tradic. Po roce 1945 nastala nová situace, obec legionářská byla zrušena a zakázána. V těchto dnech si připomínáme také 30. výročí obnovení vaší činnosti po sametové revoluci. Jsem přesvědčen, že tradice se musí ctít a udržovat. Proto mě těší, že Československá obec legionářská stále připomíná historii zahraničních bojovníků všem generacím. Toto je zásadní role. Měl jsem možnost poznat osobně generála Jaroslava Klomeše, člověka, která svá nejlepší léta svého života strávil bojem za vlast, za svobodu Československa. Pro něj slova vlast, stát nebo demokracie nebyly prázdné pojmy. Jsem si jistý, že pro členy Československé obce legionářské tyto pojmy také nejsou obyčejná slova. Současná armáda, armáda České republiky, se k tomu hrdě hlásí. Vy jste nositelé ideí hrdinů tohoto národa. Jsem velice rád, že si všechno můžeme společně připomenout. Díky vaší práci si připomínáme legionáře v Rusku, ve Francii, v Itálii a v Srbsku. Na frontách světových válek. Mimochodem, před 4 dny jsme si připomněli 107. výročí vzniku roty Nazdar ve Francii. Jsem rád, že se na tyto události nezapomíná. Přeji Československé obce legionářské hodně úspěchů. Děkuji vám za pozornost. Sestry a bratři, dovolte mi, abych pozval sem k nám na tribunu pana Václava Petříka, který nyní promluví jakožto zástupce potomků československých legionářů, kterých je tu mezi námi také mnoho. Vážené dámy, vážení pánové, sestry a bratři, dobré poledne. Dovolte mi prosím pár slov za potomky. Když v roce 1921 naši předkové zakládali Československou obec legionářskou, poté co se vrátili z bitev první světové války, kde vybojovali naši samostatnost, jistě se chtěli stát součástí budování té nové demokracie v našem mladém státě. Nikdo z nich si asi v té době nedokázal představit, že za několik let přijde válka druhá a historie se bude opakovat. Legionáři a někteří již v pokročilém věku se znovu postavili německému útlaku a v roce 1948 také komunistickému režimu. Já bych v tuto chvíli hrozně rád poděkoval všem, kteří se na tuto slavnost přišli podívat a vzpomenul na naše předky, kteří tady bohužel již s námi nemůžou být. Právě oni by si zasloužili užít si dnes ty památné chvíle a svoji chvilku slávy a pocty. Děkuji vám. Děkuji vám. Dámy a pánové, sestry a bratři, nyní vystoupí místopředseda Československé obce legionářské, plukovník ve výslužbě, bratr Tichomír Mirkovič. Vážené dámy a pánové, já nebudu přenášet projev jako
moji předchůdci, protože to ani neumím, ale mám na srdci tři věci říct. Jsem mladší o 5 let než naše organizace Československá obec legionářská a jsem šťastný a rád, že patřím této organizaci. Další věc, kterou mám na srdci, je děkování. V první řadě bych chtěl poděkovat zde starostce Prahy 2 a předsedkyni výboru pro obranu za to, že v televizi, kterou jste sledovali, všichni vystoupila a jak se razantně zastala pomluv nebo takový neúctý naší spolubojovníků, to je jedno, kde byli, kde bojovali, ale bojovali za taky za nás, za náš národ. Tak bych chtěl poděkovat tady paní starostce, že v televizi vystoupila tímto způsobem a upozorila, že takhle nemůže mluvit, i dokonce řekla, že nebude urážet. Další věc, co bych chtěl poděkovat naší armádě, organizátorů, kteří dokázali a předvedli světu, že byli první, je to sice nová věc o tom Afghánistánu, první, kteří zachránili další životy našich vojáků, kteří tam bojovali, zachránili i ti, kteří jim pomáhali v práci. To bych chtěl, prosím vás, zdůraznit, že i vláda, všichni byli za jedno a kteří toto jako dokázali a udělat. A Československý obce legionářský, tady předsedovi, to jste viděli, byli jste svědky, taková podsta, oslava, která prošla Václavským náměstím, až sem, skutečně já bydlím tedy v Praze, tady v části, kterou řídí paní starostka, déle jak 70 roků jsem nezažil, neviděl. Chtěl bych poděkovat občanům naší republiky za uznání nás, válečných veteránů, druhé světové války, první světové války a tak dále, jak tam byl Fenšman. To je, přátelé, všechno, co jsem vám chtěl říct. Děkuji vám. Děkuji, bratře místopředsedo. S projevem nyní vystoupí předseda Československé obce legionářské, bratr Pavel Budinský. Vážená paní poslankyně, vážený pane poslanče, vážený pane generálové, generále, dámy, pánové, sestry a bratři. Československá obec legionářská je svorníkem mezi minulostí, současností a budoucností. Dnešní den je toho nejlepším dokladem a vy všichni, členky a členové Československé obce legionářské, dokazujete svou prací, jak odpovědně naplňujeme poslání naší organizace. Českoslovenští legionáři svým dobrovolným bojem vybojovali pro naši vlast samostatnost a před 100 lety založili Československou obec legionářskou. Do naší organizace po druhé světové válce vstupovali účastníci zahraničního a domácího odboje a účastníci druhé světové války. Naše organizace působila v době komunistické totality po celém světě v exilu, když nemohla pracovat ve své vlasti. Poslední žijící českoslovenští legionáři a účastníci druhé světové války obnovili před 30 lety 8. října 1991 existenci naší organizace v Československu. Je velice důležité, že kontinuita Československé obce legionářské nebyla nikdy přerušena. Obec do svých řad přijala jak novodobé válečné veterány,
tak potomky odbojářů a sympatizanty s naším programovým prohlášením. Československá obec legionářská, opět to zdůrazňují, je svorníkem mezi minulostí, současností a budoucností. Děkuji vám všem za účast na dnešním 6. manifestačním sjezdu Československé obce legionářské. Oslavy z tého výročí založení se zapisují zlatým písmem do historie naší organizace. Děkuji vám všem, že jste se zúčastnili tohoto slavného dne. Dámy a pánové, dovolte mi, abych na závěr požádal pana starostu obce Postřekov, Petra Handerleho, aby přišel sem k nám na tribunu a ujal se slova. A prosím čestnou stráž spolkového praporu Československé obce legionářské, aby vystoupila. Prosím, pane starosto. Vážené dámy, vážení pánové, sestry a bratři, je pro mě pro obec Postřekov velkou ctí, že se můžu dnes účastnit v této významné události, při které předáme na prapor stuhu obce Postřekov. Obec Postřekov je jedna z největších chodských obcí a legionáři mají hluboké kořeny. Jen v prvním a druhém československém odboji bojovalo na 35 občanů Postřekova a na počet obyvatel je to nejvíce v širokém okolí. S Československou obcí legionářskou pravidelně spolupracujeme a na jejich památku uspořádáváme pamětní akty a v roce 2019 byla odhalena v budově obecního úřadu pamětní deska všech legionářů obce Postřekov, kterou věnovala právě Československá obec legionářská. Jako poděkování za dlouhodobou spolupráci a udržování tradic legionářů Chocka, proto nyní připnu slavnostní stuhu na prapor Československé obce legionářské. Než ještě opustím tady podium, přeju všem a i celé obci Československé obce legionářské vše nejlepší do dalších let a vám všem pevné zdraví. Děkuji za pozornost. Pane starosto, děkuji vám za tuto projevenou úctu. Sestry a bratři, dámy a pánové, program slavnostního nástupu na čestném dvoře Národního památníku na Vítkově je u svého konce. V tuto chvíli zazní státní hymna České republiky. Jednotko, pozor! Poctě, praň!
Stráží praporu. Nose, spraň! Jednotko, pov! Dámy, pánové, sestry a bratři, děkuji vám, že jste byli součástí slavnostního nástupu, kterým jsme zakončili náš manifestační průvod. Náš krásný manifestační průvod. Vzácní hosté se v tuto chvíli odeberou v čele s předsedou Československé obce legionářské do vstupu Národního památníku a zakrátko uctí památku neznámého vojína. Sestry a bratři, prosím, aby se členové republikového výboru odebrali do slavnostní síně Národního památníku a další bratři, aby si v tuto chvíli už mohli odpočinout v místě parku Vítkova. Ještě jednou vám velice děkuji.